Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje 2022. Tak pojďte dál. Pojďte, ukážeme vám náš mlýn. Kouzelné svatební místo, náš mlýn Ochos u Konice. Ten příběh jde mnohem dál, než si myslíte, protože já v podstatě místní jsem tak hodně napůl. Já jsem původem z Moldávie. Do Česka jsme se stěhovali na základě nějaké ekonomické migrace, to znamená, že jsme přijeli za rodiči a v Ochozi v podstatě jsme zakotvili. V pozdějším věku vlastně jsme tady chodívali okolo na hřiby, na houby a tak dále. Takže to místo vlastně jsme znali, ale nikdy nás by nenapadlo, že bychom se nějakým způsobem do toho jakkoliv pustili a vždycky jsme to vnímali jenom spíš jako mlýn. Příběh našeho mlýna vznikl už v roce 2019, když jsme skončili školu. Absolvovali jsme první roky praxe, kde vlastně je takovou jakože běžnou praxi, že mladí architekti jsou od nevidím do nevidím v práci. A my tak trochu v podstatě jsme potřebovali unik do té přírody. Snažili jsme se vlastně to vymyslet tak, aby jsme v té přírodě pak mohli trávit co nejvíc času. My jsme si v podstatě chtěli tady nevytvořit nikoliv místo na svatby. My jsme v podstatě chtěli vytvořit místo, kde já budu moct tady pracovat s manželkou, budeme tady mít architektonický ateliér a zároveň, protože snad ta naše práce je primárně s lidma, jsme chtěli mít tady hotel. Největší problém nastal, že ve chvíli, když jsme zjistili, že na ten hotel peníze fakt nemáme. Vzhledem k tomu, že my v tu chvíli jsme řešili naši svatbu, kde jsme zjišťovali, co kde a jak se je potřeba udělat, jsme řekli, OK, pojďme to udělat tak, že ten prostor dokážeme pronajmout. Spoustu lidem můžeme ukázat to místo, můžeme jim říkat o tom, jak za x let tady bude suprový hotel, takže zároveň už máme víceméně potenciální klienty, kteří sem přijedou, ale zároveň tím, že ten prostor pronajmeme, tak on vydělá sám na sebe, aby jsme to postavili. V roku 2020 v podstatě jsme tady skoro každý den pracovali na tom, aby jsme to dostali do této fáze, co teď máme. My jsme chtěli maximálně využít všechno, co tady je, takže vůbec jsme se nebali přírodních materiálů a v zásadě nebude oklamaný nějakým sádrokartonem, že zatím něco dalšího jako kdyby je schovaný. Ten prostor neděláme proto, aby tady byl jenom na 3 roky, aby jsme rychle vydělali nějaké peníze a teď se zdrhli do světa, ale dělali jsme to tak, aby jsme vlastně tady mohli potom zůstat, aby nás tak trošku přežil. Spousta času věnujeme různým workshopům, degustacím. Ten prostor je takový jako kdyby otevřený, multifunkční. Primárně v podstatě můžeme vytvořit tady cokoliv a zároveň pro nás je důležité, aby jsme jako nějakým způsobem fungovali s tou přírodou, co tady je. Můj úplně první nápad bylo vždycky mít kavárnu, jo. Takže už v prváku na Vysoké, tak to byl takový můj sen. Akorát úplně ten můj sen nikdo nezdílel. Hlavně jako rodiče říkali, věnuj se architektuře, nevymýšlej blbosti. No a jednou to byl takový hezký večer, přijeli kamarádi, co právě hledali místo na svatbu a říkali Viktorovi, no my jako hledáme nějakou stodolu a nemůžeme vůbec nic najít a Viktor, tyjo, no já bych o jedné věděl, ta by se dala zrekonstruovat. A říkám, tyjo, a proč mi o ní nikdy neřekl? Protože já jsem věděl, že to bude průser, jako. Vím, že jsme už přijížděli jakože tady k mlýnu a já jsem říkala, tyjo, to je přesně ono, co jsem hledala těch několik let, no. Náš mlýn může nabídnout kromě svateb neomezení množství různých aktivit, které tady v podstatě můžeme konat. Tady budeme mít workshop vazaní květin, potom následují degustace. Před Vánocema tady jsou vázání věnců a workshop lití svíček. Potom v rámci naší rodiny si děláme různé sportovní aktivity, ping-pong a nevím co všechno. Taky tady probíhá focení, takže ten projekt jako kdyby má obrovský přesah. Hlavně tím, jak je tady klid, tak jsme tady chtěli dostat i formu nějakých jogy, meditace a tak, takže to jsme rádi, že lidi to vlastně tak vnímají, že to je takový prostor fakt jako klid. Kdokoliv z nás si může tady najít to své. Ale už i ty svatby, už to má trošku jiný trend, že už to není fakt o jednom dnu, ale u nás je to fakt na 3 dny. I z našeho pohledu to zajímavější neprobíhá v den svatby, ale ten večer předtím. Ten pátek je vždycky kouzelný, protože ta rodina je vždycky pohromadě. A pak už je jedno, jestli jedete 80 km nebo 300 km. To znamená, že z hlediska vůbec nějakého pojetí toho, že někdo přijde z mostu, tak on nepřichází sem na jeden den. On přichází od pátku do neděle, to znamená, že vlastně má příležitost tady odpočnout. Jako my máme rádi i městský život, my máme rádi kavárny, ten ruch my zase bychom se chtěli vždycky sem těšit. Zatím se sem těšíme jako za projektem, který prostě si užíváme. Kouzelné svatební místo, náš mlýn Ochos u Konice.